Ahojte, tady je Benny Alkero a vítejte u mého let's play, u mého single play let's play ze světa Perseus. Proč to nemám s kamerou, tak na začátek vám mohu povědět, že mám buď rozbitý počítač nebo rozbitou kameru. Jedno z toho. Prostě mi nejde dávat USBčko z kamery do počítače. Prostě mi to nechce pracovat. Nevím proč, nevím čím to je, ale dobře, no, tak to bude chvilku bez kamery. Tady už po nás jde zombík a nějak se mi to laguje. Mám tu nějak nahlas. Počkejte, musím si to zeslabit. Hop, jo, to by mohlo stačit. Přinejhorším si to zesílíme. Nebo si to zesílíte ve sluchátkách. Co tu máme? Voda. Nádherná. No a co bych vám ještě tak pověděl, no hrajeme na 1.5.2. Dneska to vyšlo asi před pár hodinama a nemohl jsem se dočkat, až si to zahraju. Takže se odfixovali několik bugů. Jeden z nich si vlastně ještě pamatuju, to bylo, že vám mizeli domácí zvířátka. Vám normálně tak zmizeli. A proč se to tak laguje, nevím. Dával jsem si nový Optifine, zelenou budu. Ne. Dojednal větší range při odstřelování se. No nic, no nebudeme nad tím lámat hlavu a tam nechci spadnout zrovna. Ano. A tady to asi bude končit, co? Jeden, druhý. Ne. No, tak dobrý, aspoň se odpálili navzájem, což je aspoň jedna z dobrých zpráv dneška. Ne. Nekukej na mě a radši umři. Ať jsem přesnější. Ještě tady někde slyším zombíka se pálit, takže pod námi bude někde láva. Zajímavé, naozaj zajímavé. A my si tady vezmeme ty XPky, ty se budou hodit. A tam se budeme podívat potom. Nejdřív to občíhneme tady. Zajímavé. Zase voda. Co si tady bere ta voda? Já nevím, že ta voda v těch jeskyních pořád je. Aspoň nás vynese nahoru. Takže jdeme čekat. Jedině bych se mohl trochu napít. Pokud vám to teda nevadí. A tamhle vidím, že je noc a že to vede nikam do hlubin oceánu. Ale já to nebudu rozkoumávat a zkusím to takhle zastavit. Ještě tady, jeden, dva. Dobré, no je to, teď už jenom voda, aby opadla. Dobré. Vychází nám nějak torče, máme, co máme s sebou? Máme s sebou docela dost uhlí, jak se tak dívám. Ano, nádherné. A 44 kusů železa. Zajímavé. Takže tady se vezme ještě písek, možná se bude hodit, než budeme někam jíst. A přesně tohle jsem chtěl. By mi praskla lopata. No, mezi tím ještě tady vytěžím něco a hned se vrátíme a podíváme se tam dolů. Dobré, no tak uhlí bude potřeba určitě, já mám náročné stavby. Takže budu potřebovat spoustu přepáleného kamene, určitě budu při to hodně jíst, ano a tak dále prostě. Omlouvám se ještě za ten zvuk, co je, nahrávám opět přes můj starý mikrofon, protože normálně nahrávám zvuk přes kameru, která má kvalitnější zvuk. No a tentokrát musím nahrávat přes tento starý mikrofon, že strašně. Tady jsem si nějak zamotal. Tak. Tam se půjdem taky podívat, ale nějak opatrněji. A ano. Dobře. A víte, v čem je problém? Já si tak trochu nepamatuju, kudy jsem tudy přišel, takže no, což bude asi ten problém. No nic, takže se jdeme asi vrátit. Protože jo, máme jídlo tady nějaké, se nepopáme. No jo, kam
Ňam, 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 sněz to do sebe. A asi se budeme vrátit. Mezitím... Na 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 na. Dělej, chcipni už. Ne, on bouchne zase. Neznážím. Creeper. Sakra. Kdyby to šlo aspoň v pohodě. Kolik máme je pes. Cože? Co si děláte srandu? Tu je Kostě. To vypnu, ať vám to tam nevadí. Ano, tak při tolika FPSkách se opravdu nahrávat nedá skoro, takže já bych to měl teďka momentálně vypnout a najít nějaký způsob, jak FPSka zesílit. Samozřejmě, že se mi nechce, takže máte smůlu. No, ale já jsem se rozhodl, že tady udělám menší základničku a no, vypečeme si nějaký 6 kousků, ať máme aspoň na 2 krumpáče. Mezitím si vycraftíme. Já jsem jaký helmíček, tyjo, koukejte na to. On mě trefil dozad. A to byla moje mícha. A ne, to bolí. Co ty jedno? Co jsme tady aspoň nechali? Tady někde. A nemáme torče. A já nebudu mít dřevo za chvíli. Tu jsme nechali houbičky, jamá. Mňamózné. Výborně, mňamózní. Takže berem. A jdeme po tmě. Doufám, že nic nevidíte. Teda naopak, že něco vidíte. Protože já toho vidím docela dost. Ne, kde se tu bereš? Máte spawner? Ne, on do mě vyšel celý zásobník, ne? Když já se trefím tady kvůli jednomu bloku. Teda pokud nějaký zásobník mají, samozřejmě. Ale máme... Ne, kde se tu bereš? Ne, bum! Ne, bum! Ne, bum, prostě, ne, bum! Já nevím, proč musí bouchat pořád. Ty takový je krásný život. Jo, oni si daru života prostě neváží. Samozřejmě, už jsem na to přišel. Tak. Dobré, no. Alespoň se nám tady vypeklo tohle. Ale řekněte mi, kde se tady spawnuju, když to mám tak nějak osvětlené. A ty proč jsi nedal do inventáře? Jen tak, by the way. 2-2. A máme 2 krumpáče, kdo by samozřejmě nechtěl. A ještě si uděláme několik set torček. Dobré, 20. To bude stačit, to bude bohatě stačit. Doufám. Nejdřív to tady půjdu osvítit, protože tu mají určitě někde spawner. My jsme si udělali double spawner, kdyby jsme to našli, samozřejmě, aby jsme něco udělali. Ale musím také najít místo, kde mám barák. Takže asi teďka začne dlouhá epická cesta domů se sladkým a nedostavěným domovem. Myslím, že nějaké to železo máme s sebou, uhlí taky máme celkem dost. A na další epickou výpravu jsme se vypravili až za dlouhou chvíli. Bylo to takové nezáživné celý tento díl. Nemám co říkat, nebo co tady melu za kraviny. Tu je nějaké... Ho, oh, kukátko! Epické. Takže tebe si bereme sebou. Tebe si vezmeme tohle sebou. Ještě půjdu na tu druhou stranu se podívat. No, možná teda už půjdeme domů. Nevím, rozhoduju se, mám jít domů, anebo mám jít dál prozkoumávat. Nevím, železa máme celkem dost už. No, a ještě jsme nenašli diamanty samozřejmě. Chci najít diamanty dneska, to kdo by nechtěl diamanty, už jsem nebyl. Jo, tu je Kostě, a proto jsem tu nebyl, pojď. Au. Je tak takhle jako ty na mě. Proč musíš střílet? Od 1.5 mám dojem, že střílí rychle, že se nikdy slyšel. Ale jo, střílí rychle. Počkej, pavouku, slyšíte taky to pavouka? Já si tady jenom vezmu takhle uhlí a hned tě půjdu zmlátit za to, že vůbec seš. Tak kde seš? Ukaž se.
Jsme nějak vysoko, když tady je všude voda. No ale dobrý, jsme v lese, to je dobrá zpráva. Protože bydlíme taky u lesa a ono stačí najít. No samozřejmě stačí najít jenom náš správný les nebo naší džungli a já už vím, kudy kam. No, ale jako kopání uhlí v takovém to... to terén není nic moc, vám řeknu. Takže já bych tu vodu takhle mohl teoreticky zastavit. Hej, co to bylo? What the fuck? Dobré. A jdeme plavat vzhůru, vzhůru. Vzhůru do neznáma a ještě dál. Teda myslím, že to bylo někde. Tady je pavouk. A dobrý, našli jsme les. No, už se Minecraft asi trochu rozjel, takže jsme nožhovili Minecraft a je, vidím tamhle sněžný biom. Kde my bydlíme? My nebydlíme ve sněžném biomu. Lákavá. Lákavá jeskyníka, jenže mě láká jenom tady to železo. Jsem nenasytný železoman. Železo. Zase si do inventáře. Samozřejmě. Je další. Upsinky. Tam bych nechtěl zhopsnout. No mě se teď těch jeskyní nechce, ale kdybych měl při nejlepším racemany mám, tak bych si, no. Můžu si tady aspoň vyblisknout ty souřadky, co? Zřejmě. Screenshot a jdeme pryč. Počkat, abych pochopil, co to je za souřadky, tak bych kdo mohl vyblisknout tuto dlouhou jámu dolů. Takže F1 ne, F3, F2, teďka možná F1, ne, F3 a jdeme dál. Hop. Máme screenshot, jubi. Kdo by nechtěl, samozřejmě. Užít. O, majíčko, majíčko, majíčko. Majíčko, slepička, slepička, slepička. Ha, není slepička. Kudy tudy do Betléma. Vajíčko, vajíčko, vajíčko. Dobré, dobré, máme vajíčko. Máme vajíčko, hodíme s vajíčkem, ne, hodíme s ním doma. Tady je těch jeskyní. Já mám dojem, že máme jít někudy tudy, ale nevím to opravdu jistě. Doufám, že mě slyšíte, protože mám mikrofon tak trochu dál od úst. Já jsem se to zase dostal, tak tudy. O, vačko, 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 vačko. Zajímavé procházení terén. Kdo by toto nechtěl komentovat? Takže tamhle vidíme kavičku, toto je. Tady vidíme slepičku, také starší vajíčka. A před náma se nám nevykresluje terén. A vůbec netuším kam jdu, protože jsem na této mapě dlouho nehrál. A vybavuju si jenom tak zlehka. Nestal další vajíčko, nebo to jsme jenom dal. Dobré, kolik máme vajíček? Pět patry vajíčka máme u sebe v inventáři, jupí. Takže už vím asi kde jsme. Takže podle mých výpočtů bydlíme někde tímto směrem. Asi nějakých 100 bloků maximálně. Možná i 200. Ale víte, jak je to smělo výpočtama? Ne, tak tímto směrem ne. Vy ani nevíte, jak je to smělo výpočtama, že? A, ne, nevyskočil jsem tam. Bych si rád dostal nahoru na ty stromy. A proč se mi to tady nenačítá, sokra? Počkat, počkat, počkat. My budeme bydlet někde tady, protože vidíme, že když se podívám, tak na tu džungli z mého domečku. Tu jsme byli před chvílí, ne? Samozřejmě, že jsme tu byli, no jo. Jo, bydlíme někde u vody, tady už je... jsem našel. Počkat, tam jsem byl, takhle jsem to obešel a zase tady. Já jsem patlák. No dobře. Vezmeme si dýni. Ještě jste mi nikdo nenapsal recept na dýňový koláč. Víte, jaký má hlad?
Takže jeden recept za Steve'a, prosím. Jeden recept za hladového Steve'a, prosím. To si vezmeme. Tady slepička dostane možná kamaráda, pokud budu mít takovou štěstěnu. Na serveru jsem vyházela asi 7 vajíček, ani z jednoho mi nevypadlo. No jo, samozřejmě, nyní také ne. Vezmeme si tady toto a dáme Steve'ovi něco sladkého, ať se mu zkazí zuby. Jak to je takto? No, si ty recepty totálně nepamatuju. Ano, tak to. Nemá hlad, škoda. No, my jsme se dneska už mohli pustit do stavby, že? No, nevím, nevím, nevím. Mám se pouštět do stavby? Nemám se pouštět do stavby? Asi ne, protože... pesimistická senka. A jdeme ještě prozkoumat tam tu krásnou jeskyňku, co jsem tam našel. Protože jeskyňky jsou kůlové. Tak, teď se to rychle vypeče, budeme potřebovat ještě další krumpáče. A tady naházíme všechno, co nemáme, takže no, co spíš máme i nemáme. Dobré. Tohle semka nech, tohle to necháme, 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 necháme. Toto si nechám vypéct. Tak, kuhátko. Uděláme si, ať máme co na jídlo s sebou. A dáme zpátky železo. Toto nepotřebuju, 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 nechcu. Nepotřebuju, nechcu, nechcu, nechcu. To jdu v zásoby samozřejmě. Toto 100% si tu nechám a toto dáme sem. Vezmeme si nějakých 10 kousků. Ne, tak si to vezmeme všechno teda. Když tak říkaj. Si to vezmeme všechno a uděláme si pár styků. To je kolik? 32. No dobře, no, takže budeme potřebovat jenom 16. Proč já musím být tak zbrklej? No tak, Benny. Klídek, leháro, pohoda. Budu potřebovat jenom tady. Jo, 16. A hádejte, co budu dělat. Torče, jupi. Teď si vezmeme půlku. Nic toho ani nepotřebuju. Jako ten rozdíl dřeva, co mám tady a co mám na serveru, je trochu větší. Tento strom si tu necháme. Musím se podívat. Nechcel jsem to vybliknout, já jsem se podívat na souřadky. Máme krásné souřadky, 3, minus 300 a plus. Hustý, to se bude dobře pamatovat. Tady je 300, 300. Tak dobré, to si budu pamatovat. Já nemůžu najít přesně tady 300 a 300. Tento blok je 300 krát 300, teda minus 300 krát 300. No, to je celkem u jedno, ale... No, to je jedno. Jdeme dělat bobulky. Nám vyrostly. A hádejte, co si z nich... No, to tam nezasadím. Co si z nich udělám? Tady musím najít druhé obilí. Tohle dát sem, až na jedno. Zase jsem to pokonil. A uděláme si větší zásobu, ať máme 16 aspoň. Oni přidávají nějak po jednom, takže je to celá výhodné jídlo. Na to, jak rychle to roste, vidíte, už to vyrostlo. No a my si jdeme udělat, ty mám u sebe styky, a jdeme si udělat aspoň jeden další krumpáč. U sebe si nechám další 4 kousky, dobře, no, když už tam skočilo. No a budeme se vyspínkat. To si necháme u sebe. A jdeme spinkat. Spinkat, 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 spinkat. Já chci spít, já chci spát. Západ slunce, nádherný západ slunce, samozřejmě. Už můžu ty bobule na hlavu, to je exkluzivné. Tak jsme se vyspinkali. A přeskočíme dýňu a tamhle nikde byly ty jeskyně rozsáhlé, že? Jak jsme tady vylezli. Ano, tu někde budou, tady jsou. Je, slepička.
Vidím vajíčko, vidím vajíčko, vidím vajíčko. Vajíčko letí. Uteď. Nic, nic. Sakra. Jak dlouho nahráváme? Budu se muset podívat ti. 20 minut, takže já se s vámi rozloučím. A do jeskynky se podíváme příště. Samozřejmě bude další kejvovací díl. Promiňte, toto odendám. Toto také odendám. A další kejvovací díl vyjde příští středu. Takže mi napište do komentářů, jestli vám vyhovuje tak, jak vydávám videa, že ve středu bude Minecraft, v pátek bude Minecraft server, no a v neděli bude jakékoliv video, které si napíšete, ale krom Minecraftu teda samozřejmě. Takže mi napište, jestli to vyhovuje, vy už jste si to určitě všimli lidi. A já se takhle budu dělat na pece a rozloučím se s vámi, takže navštivte moji Facebook stránku, kde dávám všechny moje videa, co natočím, jak z vlogerského channelu, tak i z gamerského channelu. Potom se podívejte na můj Twitter, nebo Twitter je spíš alternativa pro ty, co nemají Facebook. Potom se mě můžete zeptat na Ask.fm a hlavně odbírejte tento channel, odbírejte můj channel Benny Alkero a lajkujte videa, sdílejte videa a já se s vámi loučím, takže čaute!